Povíme si něco o analýze obrazů. Zase spíš jenom ty možnosti, co to můžete očekávat. Je to velice mocný nástroj a málo se používá. Spoustu věcí, spoustu práce se dá ušetřit tím, když zvládnete tadyhle tu techniku. Prostě spoustu dat se dá získat právě technikami analýzy obrazu. Tadyhle vám teď ukážu jeden příklad využití systému pro automatickou analýzu obrazu. Je to systém, program Lucia. Nevím, jestli je to český systém, nevím, jestli se ještě prodává nebo už ne. Každopádně svýho času byl velice dobrý. Dejme tomu, že máme tadyhle takovejhle obrázek z mikroskopu, kde máme, je to myslím průřez nějakým příčně pruhovaným svalem a jsou tam jednotlivá svalová vlákna. A mě by zajímalo, jak u tady toho zvířete, jaký je, jaká je plocha vlastně těch jednotlivých vláken. Tak dřív se takováhle práce řešila tak, že si člověk tu fotografii vzal, rozstříhal si, vystříhal si tam ty kolečka nůžkama, zvážil čtvereční centimetr papíru a zvážil tadyhle ty vystříhané kolečka a spočítal tím způsobem, jakou teda mají plochu, jakou plochu zaujímají. Samozřejmě je to otrava, u tady toho by to ještě šlo. A než schánět někde fungující systém pro analýzu obrazu, možná, že by to bylo rychlejší. Takže je potřeba přemýšlet, kdy co budete řešit. Ale kdybyste takovýhle věcí vyhodnocovali hodně, tak, anebo kdyby ty objekty byly ještě víc nepravidelný a bylo jich tam víc, tak by bylo dobré použít tu nějaký systém pro automatickou analýzu obrazu, třeba tadyhle z toho, ale existuje i podobný systém, který se dá stáhnout, NIH, myslím, zafinancovalo vlastně vývoj takovéhohle systému a bylo to volný. Donedávna to bylo jenom pro Apple, ale mám pocit, že už funguje to i pod Windows. Já s tím zkušenosti nemám. Takže co se v prvním kroku se nadefinovalo, rozdíl šedá a bílá, nebo černá a bílá, to se čistě posuvným takovým měřítkem. Bohužel ten systém Lucia nefunguje pod XPčkama už, nebo možná, že jo, ale bylo by to drahý, tak jenom na tadyhle tu hodinu jsem si to teda nepořizoval. Takže už vám to nebudu tady předvádět, abych sem nosil notebook, ve kterém jsou 98, tak to se mi nechtělo. Takže věřte, že jsou to snímky opravdu z té Lucii. Takže nejprve se nadefinuje, co je teda, co počítám, že je tmavý a co světlý. Takže se tam to, co to tmavý, tak se mi takhle obarví červeně. Já vidím, že jsou tam ještě nějaké nepravidelnosti, takže by to chtělo trošku vyčistit. Na to jsou tam funkce clear, která vyhází ty malé tečky, který to bude nějaký šum. Aha, tak nejdřív jsem vyplnil díry. To bylo první operace, co jsem s tím udělal. Vidíte, že se to vevnitř vybarvilo, všechno, co bylo kulatý, tak to se vybarvilo takhle na červeno. Pak jsem funkcí clear, vidíte, co jsem s tím udělal, vyčistil ty malý. Nějaký další se pak ještě dají vyčistit ručně. Pak jsem oddělil, nechal vlastně si označit to, co bylo dostatečně kulatý a dostatečně velký. Ty objekty mi to tam samo našlo a spočítalo a ke každému tomu objektu mi to změřilo právě tu jeho plochu a i teda nějaký další parametry, kulatost a já nevím co všechno a spočítalo ty hodnoty pro celou tu populaci. Jo, a vyhodilo takhle v tabulce. Těch parametrů, který jsem na tom mohl měřit, bylo daleko víc.
ale v tomhle případě mě zajímaly jenom vlastně ta plocha. Takže bez stříhání velmi rychle se to dá udělat i takhle. Tak, jaký programy jsou k dispozici? Jeden z nejstarších, nevím, jestli se ještě prodává, Sigma Image, on se pak jmenoval Mocha. Tom NAH Image, to byl právě ten pro Apple. NCSA Image, taky nějaký takovej freewareovej vlastně program, teda freewareovej, no byl free, ale vyvíjel ho bylo to financovaný z nějakých amerických peněz. Co si můžete dneska stáhnout je Image je zadarmo a umí to poměrně hodně. Ta Lucia, ta nevím, jak to s ní je teďkon, ale byla hodně drahá. To bylo prostě přes 100 tisíc, 120 tisíc, jenom ten software vlastně. Gel Manager, Gel Compare, SkyPro, to jsou programy, které jsou určené pro určitý typy aplikací. Ty první dva pro analýzu elektroforetogramů, ten druhý pro nějaký astronomický měření, analýza prostě z dalekohledů, ale dal se docela dobře používat i pro molekulární biologii, pro některé účely. Samozřejmě, když budete pracovat s daty tohohle charakteru, s nějakými obrázky, tak budete potřebovat nějaký program na zpracovávání těch obrázků, na vyčištění a podobně, výřezy a podobně, takže nějaký Corel nebo Adobe, Photoshop a nějaký program, abyste si udrželi přehled v těch vašich obrázkách, abyste je neměli jenom jako názvy stovek a tisíců souborů, tak na to třeba ten TitHumps, anebo dneska zadarmo na googlovské stránce si můžete stáhnout tu Picasso. Ta je taky výborná, vřele doporučuji. A umožní vám si udržet přehled v těch desítkách, stovkách nebo tisících fotografií, které můžete mít. Hardwareové požadavky, no jako i dnešní velmi rychlý počítače jsou pořád ještě pomalý pro zpracovávání obrazů, takže snažte se mít vždycky nejkvalitnější, nejrychlejší stroj co největším diskem. Potřebujete nějaký zálohovací zařízení, takže dneska už... Ale tím, že jsou ty velký disky, tak možná ani nemá cenu přecházet na nějaký Blu-ray nebo něco takového. Možná, že se vyplatí jednou za rok si koupit větší hard disk a skladovat to na nějakém externím hard disku, nevím. Samozřejmě potřebujete nějakým způsobem ty obrázky dostat do počítače, takže tady třeba skener stránkovej nebo na filmy, kamera, zřejmě digitální spíš dneska, protože to je jednodušší, ale spoustu obrázků máte ještě v nějakých videokamerách a ty se taky dají dodatečně analyzovat, tak na to potřebujete nějaký frame grabber, který vám z toho obrázku, který se vám tam promítá na tu obrazovku, vám udělá vlastně ty fotky. No a potřebujete nějakou kvalitní tiskárnu, takže dneska asi připadají pro většinu z vás v úvahu spíš ty inkoustové tiskárny, které jsou kvalitnější ještě pořád než ty laserové, co do výsledků. Proto úplně profesionální použití spíš nějaká sublimační tiskárna, kde teda ta kvalita toho obrázku je ještě výrazně lepší. Samozřejmě musíte vědět, když budete schánět vhodné zařízení pro zpracování těch dat, s kterýma pracujete, si musíte uvědomit, jestli budete zpracovávat barevné obrázky nebo černobílý obraz, v jakém rozlišení ty obrázky jste dostali, s jakou,
jakou citlivost vstupního zařízení budete potřebovat. Když budete pracovat s fluorescencí, tak samozřejmě budete potřebovat mnohem citlivější zařízení, než když budete pracovat s nějakýma obrázkama nafocenýma při normálním světle. Tam záleží samozřejmě nejen na intenzitě, ale i na vlnové délce. Některé barvy prostě se špatně zachytávají. No a hloubka barvy, anebo dokonce hloubka šedi, jestli budete pracovat 16-bitově nebo 32-bitově, ne všechny programy umějí pracovat i s tou velkou hloubkou třeba šedi. Jestli budete pracovat se statickými nebo pohyblivými záběry a jakou rychlostí musíte zpracovávat, protože v některých případech musíte ty výsledky zpracovávat online v tu dobu, kdy se teda sbírají. Třeba když pozorujete nějaký objekt ve dvou vlnových dílkách, mikroskopem prostě sledujete před dvou různých dílkách a na počítači se vám ty obrázky vlastně odčítají od sebe. Intenzita s modrým filtrem a s červeným filtrem, to vám může ukázat, kde se vyskytují třeba kolokalizace nějakých molekul a podobně. Takže pakli budete pracovat online, pakli to je pro nějaký takovýhle online zpracování, tak samozřejmě potřebujete mnohem rychlejší počítač než jinak. Takže k čemu všemu se dají používat tyhle ty techniky? Počítání objektů, měření délek, ploch, úhlů, polohy. Tadyhle mám, tuším, spuštěný ten J-image, akorát, že tady nevidím. Jo, takže on se vám otevře, tadyhle takovejhle okýnko. To je ten vlastní program, z kterého si otevřete obrázek, který chcete proměřovat. Tady si kliknete třeba na měření dílky a takhle tam natáhnete nějakou čárku z jednoho bodu do druhého. A tady nahoře, tam, když jsem to schoval, tak už ne, se vám ukazuje x rovná 10,46, y žádná celá 0,25, value 25 dílka té čáry. Samozřejmě dá se to nakalibrovat, aby to bylo opravdu v centimetrech. Takže dobře se s tím měří dílka, to se dá měřit i jinak, ale ono to měří docela dobře i ty obsahy, teda plochy a úhly a kde co dalšího. Myslím, že to umí i tu automatickou analýzu obrazů, aspoň trošku. Ještě si navíc můžete tadyhle třeba ten obraz nějak trošku předzpracovat, třeba zaostřit a podobně. Je to zadarmo, je to malý programek, doporučuju. Pro takovou tu základní práci s obrazem určitě šikovná věc. Denzitometrie, třeba na tom elektroforetogramu si můžete změřit intenzitu signálu v těch jednotlivých proužcích a když tam máte nějakou kalibraci, tak si můžete spočítat množství molekul v těch jednotlivých bendech, kterých se vám tam na té elektroforéze ukázaly. Rozpoznávání objektů. Některé ty programy jsou v tom už docela šikovný, takže když máte vzorek, nějaký plankton nazbíraný z nějakého rybníka, tak nemusíte třídit ručně, kolik je tam buchanek, kolik je tam řas a tak dále. Prostě nafotíte si ty, nebo přímo z toho mikráku to pustíte do nějakého takovéhohle systému a ten vám už rovnou maluje histogram, kde vám ukazuje, kolik objektů spadá do téhle kategorie, kolik do téhle, kolik do téhle. Rozpoznávání písma OCR. Když třeba máte nějaký dokument jenom v papírové podobě a chcete si ho převést do počítače, třeba nějaký separát vám ještě někdo poslal papírově, tak samozřejmě můžete si to jednoduše oskenovat a dát si to tam jako obrázek
faksimile od toho dokumentu, ale to se nedá prohledávat, takže je dobrý použít nějaký program na rozpoznávání písma a ten vám rozpozná to písmo a převede vám to do textového dokumentu. Pamatuju si, jak jednou zachránil tady ten systém na rozpoznávání písma diplomku jedné kolegyně na parazitologii, která už měla skoro napsanou diplomku, na chvilku si odskočila od počítače, v tu chvíli jí tam vlítnul jeden starší kolega a zkušeným hmatem velkého smolaře a velkého technického antitalenta prostě ten dokument zlikvidoval tak, že už se nedal obnovit. Jo, opravdu nikde ho nenašel a zálohovaný to nebylo. Nebo prostě v nějakým strašně starý prostě verzi zrovna. Naštěstí z toho byly nějaký prostě šmíráky, vytištěný kousky toho textu, takže to se dalo potom na skener a nějakým systémem pro rozpoznávání písma se to převedlo zpátky do textu a upravilo se to, takže se to ten kolega jako skutečně na tom velmi silně spolupracoval a pomáhal to nějak restaurovat, takže se to snažil napravit, ale muselo to být dost hrozný pro tu. Ale měla zálohovat. Retušování snímků, zvýrazňování detailů, pozor na to, jako snímky třeba z elektroforézy, člověk je často ve velkém pokušení ten snímek vylepšit tím, že právě nějakou takovouhle automatickou retuší tomu dopomůže. Jako odstranit třeba prach, který tam nemá co dělat, to se dělalo vždycky, akorát dřív se to dělalo štětečkem a různě naředěnou šedí tuží, prostě člověk měl naředěný tuš na různou šeď a štětečkem celou noci s tím hrál a nakonec prostě měl hezkou fotografii, kde nebyl vidět ten prach a škrábance. Tak dneska tohle to se dá udělat vlastně pomocí několika tlačítek automaticky v tom počítači, že to odstraní ten prach a ty škrábance. Ale když posíláte někam takhle upravenou fotku a tím spíš, kdybyste měnili třeba kontrast na té fotce, tak se musí posílat kromě té definitivní fotografie, kterou chcete mít v té publikaci, i tu fotografii před tadyhle s tím, před touhle úpravou, aby ty reviewři mohli posoudit, jestli jako nefalšujete ty výsledky. No, protože to je velmi snadný přidělat tam nějaký proužek nebo nějaký, co se vám nehodí zlikvidovat, ale to samozřejmě už by bylo falšování výsledku. Takže se musí dodat, jakmile budete dělat nějaký úpravy takovýhle, tak ve většině časopisů požadujou, abyste poslali i ten hrubej, ten neupravovaný snímek. Archivace snímků, no, jako mít fotografie v nějakých bednách nebo negativy ještě na skleněných deskách. To prostě v tom se těžko kdo vyzná a je to dost, prostě zabírá to místo a nikdo v tom nic nenajde, kromě toho člověka, který to, řekněme, celý život dával dohromady. Ale dneska je možný prostě to mít naskenovaný a kdykoliv si to můžete vzít nebo si to dáte na server a kdokoliv si tam může proto šáhnout a zpracovávat si to. Tisk, to nevím, co jsem ti chtěl říct. Problémy s digitalizací obrazu. Jeden základní problém je obrovská velikost těch souborů. Někdy je to prostě velký i pro ty současné obří harddisky, které rostou obrovskou rychlostí. Tak když se pracuje prostě s obrázkama, když to chcete ve slušné kvalitě, tak žádný harddisk není dost velký. Takže musíme nějakým způsobem komprimovat ty obrázky a je potřeba vědět, že existují v principu dva odlišné typy komprese. Jednak
je to se ztrátou informace a bez ztráty informace. Takže bez ztráty informace, to tam, ta tam pořád je, ale místo, aby to tam, když je u sebe bílá plocha stejná, tak místo, aby tam pro každý ten bodík bylo napsaný, že je tam šeď, stupeň šedi 0, tak je tam napsaný 500x0. Jo, nějak označený a kdykoliv se z toho dá znova ten původní obrázek udělat v té původní kvalitě. Jo, tak to je třeba ten TIFF anebo GIF. Naproti tomu ze ztrátou té informace to je JPG například. Jo, tam se využívá toho, že oko není dokonalý a že některý rozdíly v odstínu barev nerozpozná a některý prostě body, když jsou dostatečně malý, tak je taky nerozpozná. Takže tuhle tu informaci, ta se při té komprimaci vlastně zahodí. Ten obrázek je výrazně menší, ty fotky vypadají pro oko, pro lidský oko dobře, ale ty informace zmizely a nějaký nový se tam vyrobily taky. Jo, takže jako pro nějakou seriózní práci se snažit ukládat ty fotografie v nějakým sice komprimovaným formátu, ale bezztrátově komprimovaným, určitě ne jako JPG. Fraktálová komprimace, jsme si hodně slibovali, protože tam ten stupeň komprimace je obrovský, že prostě se vystihne nějakým fraktálem ty jednotlivý objekty, co na tom obrázku jsou a vypadá to pro oko moc hezky a přitom je to strašně malý, ještě mnohem menší než JPG. Ale nějak to teďkon docela utichlo na dlouho, aspoň já jsem nezaznamenal, že by v tom byl nějaký zásadní pokrok. Tak, problém je s kvalitou tisku v tom počítači, ta fotografie může být kvalitní, ale vy to potřebujete taky mít z toho nějakou hardkopii, takže tomu, jak už jsem zmiňoval, asi pořád dneska ty inkoustové tiskárny, i když ty laserové barevné tiskárny už dneska jsou taky velice kvalitní a aspoň takový ty běžné fotky se z toho, jako taky, když je to na dobrý papír, tak to vypadá docela hezky. Nejkvalitnější jsou asi ty sublimační tiskárny, případně výstup rovnou na film, na foto, jako fotografie. Problémy bývají s digitalizací čarové grafiky, což je zrovna to, co bychom často potřebovali. Jo, že nějaký graf, výstup z nějakého zařízení ve formě grafu, a my jsme to potřebovali dostat do počítače a to jde velmi špatně. To jsem zatím neviděl slušný program, který by si s tou čarovou grafikou pomohl, poradil, aniž by tam vznikaly nějaké artefakty. No a největším problémem je časová náročnost. Jak už jsem zmiňoval, ta analýza obrazů, třeba automatická retuš, strašně moc urychluje tu činnost, kterou s tou fotkou děláte. Problém je v tom, že zároveň vás práce s těmahle grafickýma programama svádí k tomu, abyste dělali věci, které jinak, kdybyste to měli dělat štětečkem, tak vás ani nenapadnou, že byste měli dělat. Jo, protože byste věděli, že by to byla práce na měsíc. Tadyhle to děláte, hrajete si s tou fotkou, takže stejně najednou zjistíte, že jsou 4 hodiny ráno. Jo. Takže když se to dělá pořádně, tak to právě svádí k tomu, abyste, že to toho času zabere moc. Tak a tím bychom skončili a dáme si zase 10 minut přestávku.